prvá chyba po 2 kilometroch, zadretý motor. أنا سوداني ما حسي. وضو كتب على وضع. فين وضع؟ I'm from Somalia. I need to go German. Je to zlé. Milan vravil, že našel perfektní střešku. Tak to se robí vybrusy. Už jako se mi točí hlava, takže se bojím, či prejdem na čo. Zkus uvolnit pravou ruku, jinak to nepůjde.